Pojďme, 200 pravo, vlásenkou. Levá 4,50. Brzda vlevo, pravá 5 odboč. Váže levou 5. 50. Levá 4 minus odboč, studené gumino. 20 retarder vlevo. 30. Levá 8 dlouhá. Teď si hořál. 150 vlevo. Brzda pravá 5 odboč. 30. Levá 5. 200. Brzda vpravo, levá 5. Do pravé 6 probrzdí, do levé 8. Odboč. To zbytečné. 200 vlásenkou.
60, brzda vpravo, levá 10. 80 vlevo, pravá 10. 80, brzda retarder zleva.